mě tu dlaněmi temnotu a v barevné vrstvě prsty zažihují světlo věčnosti, abych vzkřísil naději v temných stínech smrti. Pro mě to téma smrti v umělecké tvorbě byl vlastně určitý mezník, který prostě prožívání smrti mý matky mě přivedl vlastně k malbě prsty. Přivedl mě k tomu, že jsem přestal komentovat věci vnější, to znamená, přestal jsem reagovat na společenské události, na mediální události, které jsou pomíjivé, a zjevilo se mi téma, řekl bych, jako lidské znovu. Jo? Znovu jsem jako v tom umírání prostě objevil člověka. Znovu jsem se začal zamýšlet prostě nad člověkem a ty první obrazy vlastně cyklu mezi životem a smrtí, to těch 10 imaginárních portrétů mé matky, tam jsem se snažil vymalovat subjektivní pocit, ze subjektivního pocitu prožívání smrti. Já jsem přišel po půl roce, když máma umřela, do ateliéru, že chtěl jsem namalovat ten prožitek. Jo. A štětcema mi to vůbec nešlo. Já jsem tady strávil prostě dva strašné dny, vlastně mnohem horší, než ještě u toho lůžka té matky, protože najednou do té doby já jsem byl vlastně, jakoby, považoval jsem za to úspěšného, schopného, nadaného umělce, kterýmu se dařilo všechno. Jo. Hledal jsem samozřejmě témata, reagoval jsem, jak jsem říkal, na všechno možné i nemožné, ale byl jsem zručný, považoval jsem se za zručnýho, prostě mi to šlo. A najednou jsem měl téma, obrovský téma, prostě, který jsem byl plný, že jo, a dva dny jsem se tím tady trápil. Jo. Před mnou byla hora, která prostě nešla svést, a já jsem si říkal, no když už máš téma a nejsi schopen ho prostě vyjádřit, namalovat, no tak to nedělej. Prostě jako dělat něco prostě jiného. Já jsem skutečně odcházel z ateliéru, zavřel jsem za sebou dveře, odhodal s tím, že končím s malováním. Jo. A pak jsem se vrátil, vnitřní hlas mi prostě dal pokyn, abych se vrátil. Tady jsem si dal dvě židle, takhle jsem si tam dal to plátno, otevřel jsem plechovky s barvama, namočil jsem si prostě prsty do barvy, nabral jsem barvu a začal jsem malovat. A najednou jsem cítil, že už jako tu horu lezu, že to je ono.
mám tam jeden obraz, kdy vlastně je postava taková naznačená a zezadu je takový temný jako proud, jakoby zvuk, který je normálně jako v tmavém tónu a přechází v ruku a ta se dotýká těch zad. A ten obraz nemá název, já jsem si ho nazval, to tady prozrazuju, on se jmenuje Strach. A tu postavu kopíruje jemná linka, takový světlo zelený, žluto-zelený barvy. Jo. A tím jsem chtěl vyjádřit to chvění tý postavy, toho člověka. Že? A pak už zase prostě ten prostor se otevírá od něj vlastně zepředu, on je vlastně z boku a ten prostor se otevírá jako zase od něj směrem pryč. Moje obrazy jsou temné, aby tam v nich mohlo být trochu světla, trochu naděje. Že? Když máma mi umírala, tak já jsem prostě dneska vím, že jsem udržel Boží milost a to světlo je pro mě úplně jiné světlo, než světlo prostě má duchovní povahu a no, je to Boží světlo, že? Které já jsem cítil v sobě. Jo? Čili světlo proniká tmou a tma ho nepohltí. Já si myslím, že když se ten divák dobře podívá, tak to, co se odehrává mimo tu figuru, těsně souvisí vlastně s tou figurou, že tam je nějaká energie, nebo že tam je prostě v těch ty stopy prostě těma prstama, že to má, že třeba z toho člověka něco vyzařuje, že jo, nebo naopak na něj něco jako dopadá, jo? Že, nebo že ho něco svírá. Ty motivy toho vlnění a unášení a víření a točení. Já někdy mám ty pocity, nebo možná to trochu, nebo trochu asi hodně vychází z toho autentického prožitku, když ta matka umírala a já jsem vlastně byl u ní do posledních chvíl, tak třeba bylo zvláštní, že my jsme byli v rohu místnosti, měla postel. Ale v těch posledních okamžicích jsme byli, já jsem měl ten pocit, že jsme ve středu místnosti a že se stáváme jakoby nějakým centrálním bodem prostě a přes nás prochází obrovská energie směrem nahoru nebo zhora dolů. Skutečně, a tohle bylo naprosto skutečně autentické pocity. Já dneska vím, že nepochybně prostě v těch chvílích a pro mě úplně zmizel vnější svět. Jo. V jistým smyslu to byla nirvána. Prostě v jistým smyslu to bylo prostě naprosté vytržení. Jo. Prostě, protože já jsem byl svědkem něčeho, co bylo tak naprosto silného, že já jsem si neuvědomoval sám sebe, já jsem si neuvědomoval vůbec nic, já jsem jenom vnímal tu úžasnou vyváženost a proporčnost všeho.
Jakkoliv by se v mých obrazech dali najít něco, co bychom nazvali energií nebo aurou, nebo vířením, tak já v tom prostě vidím Boží vůli, Boží zásah a je to jako energie svědčí o Bohu jako o stvořiteli, tak on stvořil, že jo, vše tady, takže prostě energie tady podle mě není sama o sobě, že jo. A ty mé obrazy, já se v nich mohu dotýkat vztahu člověk vesmír a člověk prostor, ale považuji to prostě jako za Boží zásah. Necítím tam nic ezoterického, samoučelného, jako co je samo o sobě. Tak je to cesta ke světlu, že? Je to cesta z temnoty do světla, no? Ze smrti do nového života. To, že v některých obrazech vnímáš tunely nebo jiné prostory, že? Tak ten prostor je imaginární toho obrazu, no? Je to prostor možná někde pro někoho kosmický. Já toho člověka, když teda jsem maloval ty figurální obrazy, já ho nemůžu dát do prázdna, že jo. Já ho musím prostě nějakým způsobem, v nějakém prostoru prostě vyjádřit, jo. No a ten prostor většinou s ním souvisí, no tak když je tam motiv víření nebo nějakých vln, že tak většinou to vychází z ty figury. No já nevím, co to je za prostor, že jo. Tak... Ale je to cesta ze smrti do světla. Já o světle neuvažuji jako o světle, který odněkud někam směřuje, jo? Z nějakého bodu něco ozařuje někam. Já to světlo nacítím jako světlo, který jeho zdrem je Bůh prostě, jo. Čili těžko se to popisuje, to světlo, že? To vyjádřit prostě, těžko se taky maluje, no. Poslíčte to otázky, jak popsat světlo, které já mám na mysli, no. Snažím se to vyjádřit v těch obrazech, no. Ale je to těžký úkol, no. Já se cítím být prostředníkem. Já jsem jenom vlastně nástrojem jako Boží vůle v podstatě, že jo. Čili já to tak cítím, že Bůh si mě prostě používá, jak potřebuje k té práci a tak to je. Řada lidí mi říká, že moje obrazy jsou depresivní, že jo. Řada lidí zase má na to úplně jiný názor. Já říkám, že to není jenom o mě, že sice já do toho obrazu něco vkládám, ale je vysílač, je přijímač. Umírání je něco, co je společné prostě všem lidem. Jo. Téma umírání, smrti se přetavilo do obecně lidského tématu konečnosti člověka. To, že člověk tady je prostě od nějakého bodu A do nějakého bodu B a v tom musí prostě nějakým způsobem ten svůj život naplnit. Po 13 letech vystavuji v Praze, v galerii Kritiku, Palace Adria. Je to pro mě samozřejmě velká událost, bylo s tím velký spousta starostí, protože 13 let jsem z toho vypadnul. Vlastně jsem, jak si už zapomněl, ty organizační věci kolem toho, zajišťovat katalog a všechny termíny, aby prostě sedly, ale nicméně dneska je vernisáž a jsem spokojený, protože vidím ty své věci, tu tvorbu od roku 2004 vyvíjející se až po ty světelné obrazy, vlastně vidím v nějakém kompletu a působí to na mě jinak, než když to mám u sebe v ateliéru. Takže mám z toho velkou radost a cítím velkou úlevu a přišlo velké obrovské množství lidí, jsem za to rád a ani jsem to nečekal. Šlapeš cestu, která jednou skončí, možná dřív, než si to budeš přát, i
starý rok se s novým brzo loučí. Včera 30, dnes už 50. Se blázen, který si stále drze myslí, že nekonečně dlouho bude blát. Jednoho dne s hrůzou ale zjistí. Včera padé, dnes už 60.